Pepe Tomáši. Ještě si nebude roky. Vážení Světavané, uplynulý rok se měl stát jakýmsi novým startem po dvou velmi složitých letech, během kterých celý svět sužovala pandemie a s ní související omezení, opatření, zákazy, ale i výrazné zhoršení ekonomické situace. Bohužel nestalo se tak. Sotva jsme se začali zpamatovávat z následků, které nám způsobil čínský virus, vypukla válka na Ukrajině. Svět se ze dne na den, po druhé za velmi krátkou dobu, ocitl před výzvou, která nám převrátila život na ruby. Společensky, morálně, eticky a znovu i ekonomicky. Navzdory mnoha negativním zprávám bychom ale nyní v období sklidnění a rozjímání neměli zapomínat, že to, jakým směrem se bude naše společnost ubírat, záleží vždy především na nás samotných. A proto nestrácejte úsměv ani jiskru v očích, pomáhejte zahánět chmury a smutky, šiřte pozitivní zprávy a dobrou náladu. Nacházejte kolem sebe každodenní radosti, nešetřete chválou, poděkováním a odměnou. Nevšímejte si lží a manipulací, udržte si vlastní názor a řiďte se svým rozumem a citem. Buďte otevřeni novým zážitkům, nezapomínejte na prožité okamžiky štěstí. A hlavně, chraňte svoji rodinu a udržujte přátelské vztahy. Za pár hodin si připomeneme 30. výročí vzniku České republiky. Buďme silnými patrioty naší země. Silné vlastenectví pomáhá čelit na Ukrajině agresorovi, proto bychom si i my měli na naší hrdosti k vlasti zakládat. V novém roce 2023 přeji vám všem a vašim blízkým hlavně pevné zdraví a veselou mysl. Pohodu, štěstí a mnoho úspěchů v osobním i pracovním životě. Thank you.